Vítám vás u nového videa. Tímto videem bych ráda započala sérii o modifikátorech. Řekneme si, co to modifikátory jsou, jak je dělíme, kde je najít, jak s nimi pracovat. Modifikátory jsou automatické funkce, které upravují geometrii objektu. Díky modifikátorům můžeme vytvářet simulace a automatické efekty, které by se ručně nastavovaly velmi složitě. Na jeden objekt můžeme přidat více modifikátorů. Nalezneme je zde pod ikonkou klíče. Celkem máme 54 modifikátorů, které dělíme na Modify, Generate, Deform a Physics. Modify a Deform jsou velmi podobné modifikátory. Tyto modifikátory neupravují přímo geometrii objektu, ale upravují údaje, jako je Vertex Group a Normály. Generate mění celou topologii objektu, můžou změnit vzhled objektu nebo přidat novou geometrii. A poslední Physics nastavují fyziku objektům, co jsme si již ukázali u série tutoriálů Fyzikální zákony v Blenderu. Teď si řekneme, co znamenají jednotlivé ikony. Takže já si tady například vyberu nejpoužívanější modifikátor Subdivision Surface. Zde si můžeme nastavit název našeho modifikátoru, je jedno jaký. Tato ikona nám nastaví, zda v edit módu bude vidět upravená topologie objektu. Nejlépe je to vidět právě u Subdivision Surface. Takže já si přejdu takhle do editačního módu a teď, když kliknu právě na tuto ikonu, tak můžu vidět, že se mi změní právě to zobrazení. Tato ikona čtverečku vypíná a zapíná zobrazení efektu modifikátoru na objektu v editačním módu. Takže tímto způsobem. Takhle to vypadá, jako kdyby tam ten modifikátor vůbec nebyl. Takhle si ho krásně zobrazíme. Tato ikona vlastně nějaké té obrazovky nám vypíná a zapíná zobrazení efektu v editoru 3D Viewport. Což je vlastně pohled, který teďka vidíme. A tenhle poslední, ikonka fotoaparátu, nám vypíná nebo naopak zapíná vlastně zobrazení toho modifikátoru při rendrování. Takže já kdybych tohle chtěla rendrovat a měla bych tohle vypnutý, tak vlastně uvidím tu tenhle ten kosodelník. Neuvidím tadyhle tu ten ovál, ale jako kdyby tam ten modifikátor vůbec nebyl. Dále tady máme vedle fotoaparátu tuhle tu šipku, tu když si rozkliknu, tak tady můžu vidět další možnosti. Já si přejdu zpátky do objektového módu. A jako první tady máme Apply. Můžeme vidět, že to je i klávesová zkratka CTRL-A. Já když na to ukážu myší a dám CTRL-A, tak se mi vlastně aplikuje ten modifikátor na objekt. Proč je to dobrý třeba udělat, aplikovat? Například teď, když to nemám aplikovaný a chtěla bych si přejít do Sculpting, tak a chtěla bych teda upravovat, tak to vlastně nepůjde, protože to je pořád ta kostka, pořád to bude ta kluba. A teďka vlastně, když to aplikuju, ten modifikátor, tak můžu vidět, že už mi to funguje. Protože už to vlastně není ta kostka, už je to uložené jako tento upravený objekt. Proto se vlastně ty modifikátory aplikují. Dále tu máme duplikaci. To nám vlastně zduplikuje ten modifikátor tadyhle do té složky. Vidíme, že tady máme další. A pak ještě můžeme udělat to, že si vložíme další objekt. Tenhle objekt ten modifikátor nemá,
Ale my chceme, aby měl úplně stejný, jako má tenhle první. To uděláme tak, že si označíme tuhle kostku, pak si označíme jako druhý už tu upravenou, musí být takhle žlutě orámovaná, dáme si šipku a dáme copy to selection, selected. A můžeme vidět, že ten modifikátor se nám právě aplikoval i na tuhle druhou kostku. Tohle můžu udělat i pomocí klávesové zkratky. To udělám tak, že úplně stejně označím zase nejdřív ten, který chci změnit, pak ten, který už ten modifikátor má. Dám Ctrl L a tady si najdu Copy Modifiers. A mám úplně to samý. Dále my můžeme vlastně ty modifikátory i posouvat. Já si sem vložím nějaké dva a když podržím tadyhle, když je chytnu tadyhle za ty tečky, tak si je můžu takhle přesouvat. Ale to pořadí těch modifikátorů je velmi důležitý, protože jak můžete vidět, já když jsem to přesunula, tak vlastně ten vzhled toho objektu se úplně změnil. Úplně stejný je to vlastně u toho aplikování. Když budete aplikovat ty modifikátory na ten objekt, tak to musíte dělat od zhora dolů. Takže já když udělám teďka Ctrl A, takže jsem si to aplikovala oba dva na to, tak to zůstalo tak, jak chci. Ale když to udělám v obráceně, nejdřív aplikuju tenhle vespod a pak tenhle horní, tak můžeme vidět, že se mi tvar toho objektu úplně změnil. Jako kdyby to bylo prostě přeházený tady tímhle způsobem. Takže na tohle si dát pozor. V dalších dílech si ukážeme jednotlivé modifikátory a nějaký ten příklad u nich. Jinak je to takhle pro dnešek ode mě všechno. Budu se na vás těšit v dalších videích a zatím čau.